Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady další díl deníčku velitele československého klanu 5CSMD při klanové kampani Manévry 2. 11. herní den je za námi a proto dnes v 11. díle této naší minisérie se společně podíváme na to, jak si 11. den vedl náš klan na bojišti, jak si vedl první tým, druhý tým, třetí tým, pokud existoval. No a samozřejmě 11. den přeci jenom byl tak trošku speciálnější, ne snad protože by to byl 11. den, protože víme, že 11. je super číslo, že jo, ale spíše protože 11. den se u našeho klanu vlastně vedl v duchu experimentu. Pokud jste viděli 10. díl této minisérie, určitě víte, že právě 11. den jsem chtěl začít opravdu hodně experimentovat s tím, jaký hráči z druhého týmu pojedou v prvním týmu, jaký hráči z prvního týmu pojedou v tom druhém a celkově to tak nějak proházet, abychom dosáhli toho, že nakonec co nejvíce hráčů z našeho klanu získá tanky. Takže otázkou je, byl ten experiment úspěšný nebo ne? No, to je složitější, ale řekl bych, že spíše ne. Víte co, asi začneme u toho, jestli nejdříve podíváme na výsledky hlavního týmu, tedy toho prvního týmu. I když v tuhle chvíli, když prostě proházíte hráče a jenom necháte velitele stejného u prvního týmu a stejného velitele u druhého týmu, je to stále první a druhý tým? No, asi jo, já to tak aspoň budu brát, z mého pohledu to tak prostě je. Takže jdeme na výsledky prvního týmu. Takže tedy pojďme na záznam bitev, kde přesně uvidíme, co se vyhrálo a co se prohrálo. A tam samozřejmě uvidíme velké rozdíly oproti předešlým dnům, protože experiment byl takovej všelijaký. Takže jdeme na to. Tohle je teda vlastně 11. den, můžeme si to krásně zase všechno tady zavřít, ať vidíme přesně, jak jsme na tom, že nebo jak jsme na tom byli ty předešlý dny a jaký je poměr vlastně těch bitev a procenta vítězství. Vlastně 11. herní den náš klan celkově první a druhý tým, protože třetí tým tentokrát nehrál, tak dohromady tyhle ty dva týmy dali 51 bitev, což je docela málo i na to, že hráli jenom dva týmy a 66,67% vítězství. No, to nezní tak špatně, že jo? Ale přeci jenom experiment spíše nebyl úspěšný z určitého důvodu. Pojďme teda na výsledky prvního týmu, pojďme se podívat na tu první bitvu tady. Takže začínáme. První tým vlastně, první bitva, Lakeville vítězství. Jak krásný začátek. No a počkejte si teď. Plzeň, porážka. Doly, porážka. Pouštní řeka, porážka. Redshire, porážka a Redshire, porážka. Jo, tak nějak tuhle tu chvíli asi ve 2027 mi došlo, možná už jako trošku dříve, že sakra tohle nebyl dobrý nápad. Proházet hráče prvního a druhého týmu, aby získali tanky, no to dává smysl, ale otázkou je, jakoby zda prostě, když to proházíte, jestli to stále bude fungovat, že jo? No a ono to tak jako funguje, nefunguje v tomhle případě. Ale dobře, pokračujeme dál. Další bitva, Himmelsdorf vítězství, poté Perlová řeka vítězství, Elhaluf vítězství, Perlová řeka porážka, Karelie vítězství, Malinovka vítězství, Prochorovka vítězství, Městoruchů vítězství, Plzeň vítězství, Perlová řeka vítězství, Útesy vítězství, Perlová řeka porážka, Ensk vítězství, Rečar porážka, Elhaluf vítězství, Malinovka vítězství, Malinovka vítězství, Elhaluf porážka, Plzeň vítězství, Městoruchů vítězství a Útesy vítězství. No, tak to není tak špatný, ne? Jako ten začátek byl strašný, ty prohry na začátku byly příšerný a prostě to byla ta chvíle, kdy mi došlo, že sakra, tady asi něco úplně nehraje. No, ale výsledek nakonec není úplně nejhorší. No, první tým měl 18 vítězství na 9 porážek, tedy dohromady 27 bitev, což si myslím, že je docela slušný, ale jo, není to úplně to, co ty předešlý dny. Takhle, 18 výher a 9 proher, nedá se říct, že by to byl úplný fail, to určitě ne. No ale není to to, co jsme potřebovali. Druhý tým potom 16 výher a 8 porážek. To znamená, přestože jsme vlastně proházeli hráče v druhém týmu a v prvním týmu mezi sebou, tak to způsobilo to, že druhý tým stále měl stejně dobrý výsledky, no ale první tým měl slabší výsledky, když pořád lepší výsledky než ten druhý tým. Jo, a v tuhle chvíli se to opravdu velice komplikuje. V tuhle chvíli velice těžko říct, jestli to vlastně bylo úspěšný nebo nebylo. No, bylo to rozhodně neúspěšný na moje nervy. Jo, to nebylo úplně v pohodě, fakt ne, hlavně po těch prvních porážkách. Víte, já vždycky snažím vybírat takový tým prostě hráčů a opravdu zakládám si na to, aby vždycky prostě všichni jeli podle taktiky. No, jestli hráči z druhého týmu třeba nejsou úplně zvyklí na to, že jedou striktně podle nějaký konkrétní taktiky a dělá se přesně to, co velitel řekne, tak samozřejmě potom to může dělat určitý problém, když se tohleto prohází ty hráči a prostě za těch pár dní si zvykli na něco jiného a potom najednou jsou v hlavním týmu a očekává se od nich zase něco úplně jiného.
ale stejně, jak tohle to jenom vzít, jo? Jak to jenom jako uchopit tohle to, protože jako je tam víc výher, než druhý tým má, to znamená, že jako ty hráče, co jsme vzali, jsme opravdu posunuli nahoru, no ale zase ne o tolik, jak bychom si asi představovali, takže byl experiment úspěšný? Těžko říct, tady hrozně moc různých faktorů. Tak za prvé, první docela důležitý faktor je to, že naše hodnocení na desítkových odřadech je hodně vysoko. Takže pravděpodobně dostáváme silnější soupeře, bych asi řekl. I když někdy se mi to tak nezdálo, ale je možné, že to tak funguje. Nejsem si úplně jistý, pokud ano, tak dostáváme asi silnější soupeře. Je pravda, že častěji spotkáme Chieftainy a Erka, ačkoliv to nevidím jako tak velký problém. Ale nevím, no, možná opravdu silnější soupeře dostáváme. Já ale spíše věřím tomu, že je to způsobený prostě tím, že se blíží konec klanové kampaně, takže slabší klany, které neměly šanci při takovýhle opravdu těžký klanové kampani, už dávno odpadly. A proto je nepotkáme a proto potkáme spíše silnější soupeře. To je asi první faktor, který je potřeba rozhodně započítat. No a pak teda to, na co jsou ty hráči zvyklí v prvním týmu a v druhém týmu. Celkově je to velmi, velmi složitý. Pojďme na žebříček, když nevím, jestli z něj dokážeme něco vyčíst a jestli budeme na konci tohoto videa moudřejší, než jsem já teďka na začátku, protože se bojím, že ne. Aktuální úroveň postupu je 7. a tady už máme teda ty pozice. Jo, no, takhle. To, co se teda stalo, je to, že my jsme prostřídali hráče. To znamená, v prvním týmu hráli vlastně hráči Konval na 11, Tamas, Lulko Petr, Caterpillar, Visre, potom tam byl Loserdone a Dom Warrior. Zatímco v druhém týmu teda Jan Lep, Fifko, Bjorn Stern, Rada Martin, Vokurka, Java a to je asi všechno, že jo? Vychází mi to tak nějak, myslím, aspoň teda. Tak já první tým, Tamas první tým, Lolko Petr první tým, Pavel Kon byl druhý tým, jasně, Pavel Kon byl druhý tým. Jo, to už potom vychází, takže takhle nějak. No, a ty posuny v těch bodech tam jsou, jako jo? Tak za prvé, začínáme pomalinku ztrácet pozice, což je nepříjemný, ale asi jako stejně nám to nemusí nějak vadit. Aktuálně ty, co hráli vlastně všechny bitvy a v prvním týmu hráli všechny bitvy, tak už jsem jenom já a Tamas a Lolko Petr, ale je důležité říct, že Pavel Kon a Java prostě byli posláni do druhého týmu, takže jako kdybych je jinak dal do prvního týmu, tak by normálně získali stejně počet bodů, protože hráli všechny bitvy. Jedině Kater potom nějaký bitvy, že ho ztratil, no a pak víme, že Rada Martin nějaký bitvy ztratil a potom jsem ho přeřadil do druhého týmu. Takže tady se to velice, velice komplikuje všechno. Aktuálně teda, ty, co hráli v prvním týmu celou dobu, mají 14 128 bodů. Ty, co hráli teďka vlastně 11. herní den, ve druhém týmu mají 14 012 bodů, to znamená, první tým získal o nějakých 116 bodů více než druhý tým. Takže jakoby jo, to je dobrý, ty hráče, co jsme vzali, jsme posunuli nahoru, konkrétně tedy vlastně Visre, Dom Warrior a Loserdone, ty jsme opravdu posunuli nahoru, ale ne tak, jak by to stačilo. Zatímco druhý tým si odjel svůj klasický výkon a díky tomu jakoby pomalinku stahujou tu pozici na tanky, ale bohužel tak pomalu, že to nestačí na to, aby to opravdu stihli sáhnout za těch posledních pár dnů, co do konce klanové kampaně zbývá. Ono vlastně už nás čeká jenom 3 herní dny, takže klanová kampaň už je opravdu na samém závěru. No a co teď s tím, sakra? Situace je teda taková, že máme 9 hráčů stále na tanku, s tím, že stále je tady Vokurka, který je na pozici 6631 a ten stále ještě jeden den nebude hrát. Právě ten 12. herní den, který nás čeká dnes večer, no konečně, konečně budeme vědět, jak jsme na tom s ním a jak je na tom vlastně on s bodama, protože pravděpodobně on poletí... On poletí tady za Radu Martina, ale z tanku by vypadnout určitě neměl, protože když se na to podíváme, Bjorn Stern, který na tanku má pozici 9636, má 9200 bodů, to znamená, tam je vlastně rozdíl více jak 1200 bodů a aktuálně ten hráč na pozici 10 000 získá něco málo pod 1000, takže Vokurka zůstane vlastně i 12. herní den, přestože nebude hrát na pozici na tank. Jenomže co bude dál, co teď? Visrek a Loserdone, který teda měli stejně bodu jako ostatní z druhého týmu, tak ty teda jsou teďka trošku vejš, jo, mají o těch pár bodů více, to znamená Visrek na pozici 11278, Loserdone 11279 a zbytek druhého týmu, Fifko a Jan Lep, který vlastně stále jedou jenom druhý tým a každý den ho jedou, tak to je 11554. No a poté Dom Warrior, který nějakou tu dobu se motal kolem třetího týmu a tak, ten je na pozici 13280. To znamená, tady šance vytáhnout ho na tank asi už není. To se už nám asi nepovede, protože právě ten 11. herní den nebyl tak dobrý, jak by měl být. To znamená,
tuhle chvíli už můžeme uvažovat při nejlepším možném výkonu pouze o 13 tancích, 14 byl bohužel ztracen, ale jako je reálnější prostě, že dáme třeba 9, jako jo, to prostě cokoliv na 9 už byl fakt extrém. Vzhledem k tomu, jakou taktiku jsme zvolili a vzhledem k tomu, jak tahle klanová kampaň je těžká, opravdu je dost těžká, na to, jak neuvěřitelně dobrý výkony podáváme, čekal bych, že budeme mít ještě větší náskok, než aktuálně máme. No dobře tedy, každopádně, co teda dál teďka? Tak víme, že 12. herní den nebude hrát Okurka, na tanku ale zůstane. Rada Martin, Bjornstern budou asi hrát ve druhém týmu a budou stále snad se držet toho, pokud teda výkony budou pokračovat takový, jaký byly doteď. A co dál? Ukončit experiment, to znamená vrátit hráče z druhého týmu Visre a Loserdone do druhého týmu a vzít si zpátky Javu a Pavelkona? Nebo jak to vlastně udělat? Já v tuhle chvíli popravdě nevím. Prostě ten 11. den, neměl jsem z toho dobrý pocit moc, jako jo? Popravdě neměl jsem z toho moc dobrý pocit, protože nám to prostě úplně nefungovalo na 100% v tom týmu. Ty hráči neodváděli úplně 100% výkony, ve který jsem doufal, což mě je velká škoda, protože samozřejmě by tady ta šance stále ještě jako teoretická byla pro ně, jo? Oni by stále ještě se mohli dostat na ty pozice na tank, ale dokážeme je tam nějak dostat, dokážou i oni sami si dostatečně pomoct, aby se tam dostali. Já opravdu nevím. To znamená, já nevím, zda 12. den budeme pokračovat v experimentu, který musím říct, že pro mě byl docela dost náročný. A nebo jestli se vrátíme k tomu, že prostě první tým to odjede a druhý tým nějak dopadne taky. V takovém případě ale na 99% opravdu druhý tým zůstane těsně vlastně před tou pozicí na tank, což by byla velká škoda, to znamená přede mnou je těžké rozhodování, zda to zkusit ještě jeden další den a doufat, že to bude fungovat lépe. Ačkoliv prostě, no, prostě nefungovalo to moc dobře, jo? Nefungovalo to moc dobře. Ty výhry nakonec jsme tam dokázali dát, ale byly to fakt vydřený výhry a opravdu to jsme u toho, to jsme u toho potili krev opravdu, to byl masakr, fakt masakr. No, takže co dál, no já opravdu netuším, koho vzít do hlavního týmu, 12. herní den, koho dát do druhého týmu, jak to odehrát, na kolik tanku to ještě zkusit. A mám nervy na to zkoušet to ještě s některýma hráčema, který prostě nedělají, co mají v těch bitvách. Ale jo, asi bych to měl zkusit, že jo? Neměl bych to vzdávat. No uvidíme, uvidíme. V tuhle chvíli sám nevím, ve chvíli natáčím tohleto video, takže bohužel vám nemůžu odpovědět na to, kdo prostě pojede v prvním týmu, kdo pojede v druhém týmu, který hráče kam dám, protože sám to nevím. Jenom vím, že to bude velice náročný a že nějak tu klanovou kampaň snad doklepeme do konce. Poslední 3 dny zbývají, no tak to musíme přece nějak zvládnout. 9 tanků je podle mě v tuhle chvíli už, no, jako tady ono chybí strašně málo, tady stačí, aby druhý tým to jednou nezvládl a Bjornstern nám z tanku vypadne, Rada Martin ztratí náskok, není to ještě nic tady jistýho, no. Jistý je, že budeme mít 6 tanků, to je jistý, ale co dál, jestli jich bude víc, to jistý opravdu ještě není. A to asi nebude jistý ani do posledního dne, do poslední bitvy. Sakra, bude to ještě náročný, no doufejme, že to nějak dokážeme úspěšně doklepat až do konce, rozhodně držte nám palce, bude to masakr. Jako klan poté se zase trošku propadáme, třetí tým nehraje, takže samozřejmě těch bodů získáme méně, navíc první tým prostě neodtahl tolik výher, jak bych doufal. Aktuálně jsme na pozici 462 jako klan, máme stále 3,5 násobek bonů, ale myslím si, že 12. možná nejpozději 13. den klanový kampaně vypadneme z 3,5 násobku bonů a půjdeme pouze na 3 násobek bonů vlastně. Což je pořád ale dost dobrý. Takovýhle jsou teda aktuální výsledky, takováhle je naše situace v boji o tanky. 11. den nebyl příliš dobrý, uvidíme, co přinese další 12. den. Zda dokážeme to nějak prostě otočit na to, abychom opravdu vlastně hodně vyhrávali a pak je otázkou, s kým vlastně v týmu budeme hodně vyhrávat. No, uvidíme, uvidíme, bude to ještě náročný a bude to masakr. Ale myslím si, že z dnešního dílu Deníčku velitele je to asi tak nějak pomalu všechno. Asi bych ještě zmínil to, že nám opravdu nechutně často padá perlová řeka a rečer, který nám nejdou. A to jste asi mohli vidět i na tom seznamu bitev. Sakra, proč ty mapy nám pořád padají?
Já je fakt nemusím a prostě ani ne, nemáme úplně ideální sestavu, tam spíše potřebujete vyloženě nějaký opravdu rychlý metko, což my zrovna nemáme nějaký rychlý metka, i když pohyblivější tanky rozhodně používáme. No nic, no, tak ode mě to bude prozatím všechno z tohoto dílu této minisérie. Já doufám, že se vám 11. díl naší minisérie líbil, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům. Děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentáře, asi jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u 12. dílu naší minisérie, tedy zítra u dalšího dílu Deníčku velitele. Do té doby se zatím mějte a zatím čau.